Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu a mám tady zase perfektní hosta našeho europoslance SPD, pana doktora Ivana Davida. Dobrý den. Dobrý den. No a teda vy opravdu chrlíte zajímavý témata jedno za druhým a samozřejmě velmi znepokojující témata. No tak teďka dneska teda tady vidím, že Evropský parlament se zase začal měšovat do vnitrostátních věcí další země. Takže už nejenom do vnitrostátních věcí Polska a Maďarska, kde vládnou vlastenecké vlády, které v úvozovkách nalezou Bruselu do zadku, ale nově už si teďka zasedl Evropský parlament na Slovinsko. Už mu tam zase něco vadí, že něco dělají jinak, než si přejí v Bruselu. No a zároveň plynule navážeme druhým tématem, protože koukám, jaký má Evropský parlament a Evropská unie dvojí metr. Zase na některé země. Tak můžete nám přiblížit tu situaci ve Slovinsku? Já bych řekl, že je na tom zvlášť zajímavé to, že se jedná o země, která je předsedající zemí Evropské unie. Ano. A přesto je tedy terčem útoku. Jo. Je tomu tak prostě proto, že Slovinsko má 2 miliony 100 tisíc obyvatel, takže se velmi těžko brání a nepochybně, jako je to v případě Maďarska, Polska nebo jiných zemí, ty stížnosti jsou iniciovány právě poslanci z té země, která je předmětem kritiky. Tak jako když třeba poslanec Zdechovský nebo jiní Šojdrová kritizují Českou republiku za některé postoje. Tady záminkou pro kritiku Slovinska je skutečnost, že Slovinsko reagovalo pomalu na zřízení úřadu Evropského veřejného žalobce, což je tedy dle mého soudu naprosto šílený úřad, kdy tito evropští žalobci budou nadřazeni domácím soudům a tak dále. Takže nebude možno se proti ním nějak odvolávat a přezkoumávat jejich žaloby. No. A ty žaloby pak bude řešit soudní dvůr, Evropský soudní dvůr, takže v podstatě řada věcí bude vyňata z pravomoci členských zemí. No a samozřejmě ti poslanci, kteří jsou pro unijní a kterým se to líbí, tak se nelíbí, že slovinská vláda se snaží se tomu bránit. No. Takže mimo jiné tedy vyzývá Slovinsko, aby nezasahovalo do svobody veřejnoprávních médií, to znamená, že veřejnoprávní média mohou uplatňovat svoji svobodnou zvůli, to znamená, že ti lidé, kteří jsou tam jaksi v postavení vedoucích zaměstnanců, tak vlastně určují, o čem tedy média jednají. Není to žádný zvláštní případ, protože při každém plenárním jednání se řeší několik buď to zemí Evropské unie, nebo zemí mimo Evropskou unii. Je to prostě takový zvyk velkých evropských zemí, zejména těch bývalých koloniálních mocností, že se domnívají, že mohou určovat pravidla pro celý svět, že mají být příkladem, že mají v čele, tak jako v případě zeleného údělu. A ostatní se mají přizpůsobit. A chovají se tak i přesto, že ti ostatní se přizpůsobují čím dál méně a Evropská unie ztrácí autoritu, mimo jiné právě proto, že dělá taková prázdná gesta nebo pochybné aktivity. Prostě my jsme zásadně jako naše frakce Identita a demokracie, jejímž členem je SPD proti zasahování do vnitřních záležitostí jiných zemí, ať jsou to jakékoliv. Samozřejmě, že se mně například nelíbí faktický zákaz potratů v Polsku, ale jestliže Polsko je tedy demokratickou zemí, tak si tento problém tam mají vyřešit. My samozřejmě máme z humanitárních důvodů pomoci těm, kteří jsou postiženi, ale prostě nařizovat Polsko, aby měnilo svoji legislativu. No jestli většina obyvatel Polska nesouhlasí, a já bych se jim vůbec nedivil s takovým postupem, no tak ať v příštích volbách ta vláda, která něco podobného umožnila prosadit, ať tedy skončí. Pokud se jedná o hlasování, tak toto hlasování proti Slovinsku prošlo. Hlasovali pro něj i zástupci ANO,
ODS, lidovci, poslanci Niedermayer a Polčák se zdrželi. Někteří prostě cítí, že to je prostě přes čáru, a tak jsou v tom dilematu, jestli tedy mají něco takového podpořit a být konformní s vlastní frakcí, nebo se chovat nezávisle. Většinou se chovají závisle. A no, je opravdu šílený, když se teďka tady hovořilo o tom hlasování, jak prostě poslanci vlastně většiny českých stran, kromě SPD, ať se zdrželi nebo byli přímo pro, oni prostě souhlasí s tím. Souhlasí s tím, že se má Evropská unie vměšovat do suverénní politiky zemí jednotlivých. Přitom v každé té zemi je parlament, který je volen těmi občany. Vzniká tam nějaká vláda na základě demokratických voleb. A jako tahleta, jakoby mě to připadá jako nějaká Brežněvová doktrína. Jo, protože to my jsme tady snad zažili, že přeci nemůžeme vůbec připustit. Já jsem rád za to, jak hlasujete v tom Evropském parlamentu, samozřejmě v souladu s tím, jak postupuje SPD, jak to vidíme. Protože jestli si začneme se vměšovat vzájemně do svých zemí, do svých životů, tak to prostě pak už to nemá vlastně konce. Jo, a bude stoupat dřív nebo později, to prostě praskne. No a pojďme teďka k tomu druhému tématu, které v podstatě plynule navazuje na to první téma zase z jiného pohledu. Je to o Rusku. A není to vůbec o tom, jestli je někdo proruský nebo protiruský. Hnutí SPD není proruské, ani pročínské, ani proamerické. My jsme pro české hnutí, pro Českou republiku. A vždycky říkáme, že chce mít vyvážené vztahy se všemi zeměmi světa, vzájemně výhodné vztahy. Tady je to takový opravdu nastavení zrcadla. Že týká se to toho, že v Rusku také po vzoru USA a Izraele přijali takzvaný zákon o zahraničních agentech. Týká se to v podstatě politických neziskových organizací, které jsou financované Bůh ví odkud ze zahraničí a vyvíjí v té zemi politickou činnost. Američané už ten zákon mají desítky let. Izraelci ho mají taky hrozně dlouho. Právě proto, že mají negativní zkušenosti s tím, že jim tam někdo, případ Izraelců typicky, že jim tam nějaké muslimské země, arabské země, kterými jsou obklopeny, vyvíjeli a hrozilo, že tam budou vyvíjet prostě protistátní činnost, tak si na ně posvítili a kdo má neprůhledné financování a podobně, tak samozřejmě je v podstatě potom postihován. No a Rusové, jak víte, mnozí z vás, tak před lety v podstatě opsali ten americký zákon FARA. No a k světě div se, Rusové se dostali pod kritiku, právě protože tam chtěli vyvíjet činnosti různé neziskové organizace z Evropské unie. Jo, to jsou ti Sorosové a jsou ty norské fondy financované a Sorosovými fondy. Vůbec nevíme, co za tím je za peníze. A v podstatě Rusko se dostalo pod kritiku, přitom mě připadá normální, že když někdo chce vyvíjet na nějakou politickou činnost a nemá politickou stranu na to, která už splňuje nějaké podmínky samozřejmě a dost přísné v České republice, tak by mělo být jasné, odkud vítr vane a kdo to platí a kdo to financuje a tak dále. No a tak proto jsme si to téma tady vybrali, protože Američani to dělají, to je OK, Izraelci to dělají, to je OK, no a když to udělá někdo třetí, tak najednou to OK není. A znova zdůrazňuji, není to vůbec o tom, jestli někdo proruský nebo ne, je to prostě jenom o tom porovnání a dáváme vám to k zamyšlení. Pane Ktore, co byste k tomu řekl? Co se no, to my tam jsme samozřejmě pro to, aby byl uplatňován stejný metr na všechny, stejná pravidla. Tady je Rusko vyzváno, aby okamžitě zrušilo zákon o zahraničních agentech, který mají Spojené státy od roku 1939. A samozřejmě uplatňují a víme, že například ruské agentury byly ze Spojených států vymístěny, protože se prostě nelíbily. Takže Spojené státy uplatňují takovou politiku. Dále toto usnesení vyzývá Komisi a Evropskou službu pro vnější činnost, aby zvýšili podporu pro občanskou společnost v Rusku, aby byla udržitelná a flexibilní. To znamená, že Evropská komise sama prostřednictvím svých orgánů podporuje činnost v Rusku jako činnost neziskové organizace Memorial, která podle svého interpretuje historii Ruska.
v souladu tedy s těmi, kteří financují tuto interpretaci. Takže my samozřejmě s tím nesouhlasíme ze zásady a vůbec nejde o Rusko, ale domníváme se, že jaksi každý má právo na to a v Rusku je možné takovou činnost vyvíjet, ale pokud si doma pro takovou činnost nenajde podporu ta organizace, no tak by neměla být financována ze zahraničí. No tady bych jenom ještě dodal. Hnutí SPD už v minulém volebním období jsme navrhli zákon České republice, aby veškeré, a máme na mysli v prvé řadě ty politické neziskové organizace, které dostanou ročně více než 5000 euro ze zahraničí, tak aby museli mít transparentní účet. Světe div se, oni ho nemusí mít. Aby jsme aspoň věděli, ten, kdo dostane víc než 5000 euro, nějakých 130 000 korun ročně ze zahraničí, tak aby bylo jasné, odkud vítr vane, od koho to má. Jo? No a představte si, ten zákon nám neprošel, protože evidentní je, transparentnost má platit jenom pro někoho. Takže když jsou to neziskové organizace, které jsou financované, vždycky tam mají napsáno Sorosovy fondy nebo norské fondy a tak dále, tak tam to zřejmě transparentní nemusí, protože je to politika ve jménu Bruselu. A jinak se samozřejmě transparentnost žádá. Tady bych si ještě teda trošku bych uvedl teďka tu aktualitu, protože jak víte, tak uhnutí STAN, jehož předsedou je Vít Rakušan, nový ministr vnitra. A první místopředseda vlády. Tak se opakovaně teďka zjistilo, a určitě to mnozí z vás sledujete, víte, že hnutí STAN, Starostové nezávislí, dostává miliony korun od nejasných firem, nejasných subjektů z daňových rájů na Kypru. Z daňového ráje na Kypru. A já už jsem taky vyzval Víta Rakušana ve sněmu, aby to vysvětlil. Vyzval jsem i premiéra Petra Fialu, aby požádal vysvětlení. Všichni mlčí. Mainstream média mlčí. Takže vidíte, jak ten dvojí metr, jo, když zastáváte politiku Bruselu, když zastáváte tyhle ty názory, tak samozřejmě můžete dělat cokoliv. Můžete být i financován z daňových rájů, bůh ví kým. A z toho Kypru už tomu hnutí STAN přišlo podle těch mediálních informací více než 20 milionů korun. Protože značnou část tam poslal ten Věslav Michalík také. To je ten spoluzakladatel STANu, kterého tam prostrkoval Vít Rakušan a pan Gazdík na ministra průmyslu. A pak to prasklo a ono muselo odejít, ale nadále je náměstkem za hnutí STAN na Středočeském kraji. Takže nadále ho ten hnutí STAN drží. A nikdo se tomu nevěnuje. Tohle se stává komukoliv jinému, tak už ho dávno vyzývají k odstoupení. Víte, jak ruka ruku mě. Takže pro ně je normální, pro tyhle ty sluníčkáře, že někdo je financovaný ze zahraničí, hájí cizí zájmy, ani nevíme, odkud jsou ty peníze. No takže my na to chceme svolat mimořádnou schůzi, uvidíme, jestli se nám to povede, protože potřebujeme 40 poslanců podpisy, nás jenom 20, takže uvidíme, jestli se nám někdo z hnutí ANO připodepíše, protože to je jediná další opoziční strana dneska. Takže opravdu to, co jsme si tady vybrali za téma, to je opravdu velmi dobrá ukázka toho dvojího metru. Já myslím, že to není takhle dobře. Takže, pane doktore, děkuju moc. Udělali jsme takovou sérii zase videí, takže doufám, že diváci se tady dozvěděli něco nového, že to byly přínosné informace. Takže, pane doktore, děkuju moc. Ať se vám daří, těším se na další natáčení a vám také přeju, ať se vám ve všem krásně daří. Já vám rovněž děkuju a přeju divákům, aby jejich další dny byly nepochybně úspěšné.